Ta paštíka je dobrá. Pokojený Láďa. Bude svíčková. Ještě k té svíčkový se váže jedna vtipná historka, Aleš totiž ukecal místního Vietnamce, že mu objednal celer, který se tu jinak nedá sehnat. A prej objednal to, celou krabici celeru. Kluci se vrhli na svíčkovou, Láďa tady knedlíky, omáčku. Opouštíme Opotiky a vyrážíme s klukama na White Island, což by měl být sopečný ostrov, a odtamtud potom chvíli cestovat dál, než se vydáme do Aucklandu.